Krásné odpoledne všem. Vítáme vás na naší další společné přednášce. Než začneme, tak bych opět ráda připomněla potřebu vypnutí mikrofonu a pokud máte nějaký dotaz, tak své dotazy prosím pište do chatu a potom v diskuzní části se budeme s paní přednášející pokusíme většinu z nich zodpovědět. Uvidíme, kolik toho stihneme. Jinak bych ještě chtěla upozornit, že dnešní přednáška bude patrně o něco kratší, tak abyste s tím počítali. A tímto bych už ráda předala slovo naší dnešní přednášející, kterou je paní doktorka Dita Malečková, filozofka nových médií, a která nám dnes poví něco o umělé inteligenci a o svých projektech spojujících umělou inteligenci s filozofií. Dobrý den. Doufám, že se slyšíme. Děkuji za představení a děkuji za pozvání. Já asi jenom velmi krátce řeknu, odkud přicházím a jak jsem se dostala k umělé inteligenci. Já jsem vlastně vystudovala původně klasickou filozofii, ale potom jsem přes 10 let vyučovala na studiích nových médií. A tam jsem vlastně začala propojovat filozofii s teorií médií a nebo mediálním uměním především, až jsem se v roce 2019 dostala k práci s neuronovými sítěmi. A dnes bych vám chtěla velmi stručně představit, co je vlastně umělá inteligence, nebo aspoň z mého úhlu pohledu, a především naše projekty Digitální filozof a digitální spisovatel. A když říkám naše, tak tím myslím mě a magistra Jana Tyla, který se mnou spolupracuje a který je vlastně právě expertem na strojové učení. Já sama nejsem programátorkou, takže pro mě by vlastně ta práce s neuronovými sítěmi byla velmi obtížná. A takhle je ta moje část práce spíš taková ta kreativní a experimentální, to vymýšlení toho všeho, co by se dalo podniknout, a Jan Tyl vlastně spolu se mnou zajišťuje realizaci. A jak ještě uvidíte, tak v případě digitálního filozofa také spolu se studenty filozofické fakulty. Já začnu sdílet svou obrazovku. Kdyby byl nějaký problém, tak samozřejmě předpokládám, organizátorky mi dají vědět, a jak už bylo řečeno, dotazy tedy do chatu a já se pokusím potom všechny zodpovědět. Tak, doufám, že vidíte. A já tedy začnu. Skutečně, kdybychom se chtěli zabývat tím tématem umělé inteligence do hloubky, tak bychom tady byli asi velmi dlouho. Já můžu vaší pozornosti doporučit například program Elements of AI, který vlastně před několika týdny přinesli do Čech Prague AI, organizace, která se mimo jiné zabývá popularizací umělé inteligence v Čechách. A takže vlastně z toho mého úhlu pohledu, a jak uvidíte, ten je takový experimentálnější a možná řekněme nějakém smyslu umělečtější než takový ten průměr, je umělá inteligence projektem, který v jistém smyslu zasahuje do celé historie minimálně západního myšlení. My si samozřejmě v současné chvíli klademe takové dotazy, co je přesně umělá inteligence, kde všude se dá využít, jestli je dostatečně transparentní, jestli můžeme mluvit o něčem takovém jako kreativitě umělé inteligence. A jak uvidíme, jak se budu snažit vysvětlit, v mém úhlu pohledu je například ta kreativita umělé inteligence mnohem spíš spojená s konceptem rozšířené než samotné umělé inteligence. To znamená nějaké spolupráce a interakce mezi tím lidským a nelidským prvkem. A tato spolupráce samozřejmě může vypadat různě, může být různě intenzivní a může probíhat pomocí různých médií.
My bychom v jistém smyslu opravdu mohli říct, že umělá inteligence začíná někde hodně hluboko. Tohle je takový ilustrační obrázek, který předpokládám všichni poznáváte. Je to screenshot z filmu Stanley Kubricka 2001 Space Odyssey z roku 1968 na motivy literární předlohy Artura C. Clarka, kde vlastně ti primáti, kteří se stávají předchůdci člověka, se tedy setkají s něčím jako nějakou univerzální kosmickou inteligencí a tím se teprve začnou proměňovat v lidi. Tohle je samozřejmě literární umělecký obraz, nicméně a zase budeme jen tak jako ve stručnosti a velmi jednoduše nahazovat hypotézy, které jsou strašně hluboké a velmi závažné. Ten počátek lidstva my klademe někam, kde lidé vlastně začali používat nástroje. To znamená, začali vlastně vyvíjet nějaký typ inteligence, která v jistém smyslu už od počátku byla vlastně nepřirozená. Kdybychom si vzali k ruce například práci, řekněme, česko-brazilského filozofa Viléma Flusera. Vilém Fluser se narodil v Čechách a vyrůstal tady, ale potom musel vlastně utéct před nacisty a většinu svého dospělého života právě prožil v Brazílii. Tak tento filozof a řekněme teoretik designu se hodně zabýval etymologií slov a poukazuje na to, že to art v artificiální vede, nebo má, je to vlastně stejný kořen, nejenom který vede k nějaké tvořivosti a k nějakému typu touhy po dokonalosti ve výrazu. Ars taky znamená něco jako hbitost nebo schopnost něco změnit za svůj prospěch. A artifex, jakoby umělec, znamená především podvodník. A původní umělec byl tedy něco jako kouzelník, což lze vidět na slovech jako je artifice, artificial anebo artillery. Takže když se jen tak pozastavíme na nějakými hlubokými kořeny umělé inteligence, tak vidíme, že bychom skutečně mohli vypracovat elaborát na téma umělost inteligence a jestli vůbec existuje něco jako přirozená lidská inteligence. Já bych ještě zůstala maličko u tohohle toho úhlu pohledu a představila bych zase velmi stručně práci Matteo Pasquinelliho, což je profesor filozofie médií na univerzitě v Karlsruhe, který takovým velmi zajímavým způsobem zase poukazuje na nějaké prastaré kořeny, v tomto případě ne třeba přímo umělé inteligence, jako nějaké spíš jakoby podmnožiny algoritmů jako takových a něčeho, čemu říká algoritmická historie. Pasquinelli například na tomhletom obrázku anebo schématu, který je vlastně schématem pocházejícím z védické geometrie a je vlastně náčrtem ohňového oltáře, což je něco, co se prostě popisuje v těch prastarých védách a poměrně dlouho samozřejmě tahle ta tradice fungovala. A totiž tak, že se skutečně vystavil ze dřeva nějaký oltář, který se potom zapálil na počest o nějakého typu božstva. A vlastně v téhle posvátné geometrii, v tom algoritmickém popisu vlastně téhleté rituální záležitosti, mimo jiné ukazuje, že algoritmy tak vlastně byly od počátku věků a byly tady vždy ještě předtím, než existovalo speciální slovo, které je popisuje. A jsou zkrátka jednoduše souborem pokynů krok za krokem, které je třeba provádět zcela mechanicky, aby bylo dosaženo požadovaného výsledku. A to, co je takové, řekněme, zase možná trochu nezvyklé v tom západním kontextu nebo západním způsobu myšlení je, že Pasquinelli poukazuje na to, že i čísla byla vlastně vytvořena, řekněme, sekundárně až na základě nějakých algoritmických vlastně způsobů popisů rituálů, disciplíny a moci a značení a opakování. To znamená, je tady takový moment nějakého lehkého zpochybnění nějaké univerzality matematiky, která by vlastně stála nad jakýmkoliv nejen kulturním obsahem a která by nějakým způsobem byla úplně nestranná a objektivní, což je něco, co máme vlastně poměrně často tendenci spojovat s matematikou a logikou obecně a s současnou umělou inteligencí zvlášť.
Já vám teď ukážu pár obrázků, které souvisejí s jednou oblastí umělé inteligence, tak jak je používaná právě v takovém tom širším kulturním sociálním kontextu. Toto je příklad toho, jak samořídící auto a autonomní vůz vidí vlastně své okolí. A je to příklad takzvaného strojového vidění, které je v nějakém smyslu kopírováním lidského vidění nebo zpracování obrazu, ale zároveň, jak vidíte už na tomto vlastně poměrně jednoduchém příkladu, je tento původně lidský pohled umístěn do virtuálního prostoru výpočetní geometrie, což, jak by nám řekl Pasquinelli, je stopa nějaké starodávné organizace prostoru a času. No to je další příklad, je to vlastně, řekněme, umělecký projekt, který zpracovává možnou podobu z nového prostoru autonomních vozů. Není to samozřejmě jediný příklad nějakého, řekněme, uměleckého zpracování tohoto strojového vidění. Dalším je například tento, já vám z něj zase ukazuji na takový screenshot, rozhodně si můžete najít celé video, velmi zajímavý projekt Benjamina Grossera, Computers Watching Movies, kde opět sledujeme vlastně počítač sledující filmy, přičemž má samozřejmě toto strojové vidění zadáno, jaké klíčové rysy jsou pro něj důležité, co má sledovat, to znamená typicky je to nějaký pohyb, je to nějaká proměna, ale zároveň třeba sleduje lidské tváře a nějaké třeba dramatické změny v lidských tvářích. Takže je to víceméně něco, co zase nějakým způsobem napodobuje, kopíruje lidské vědomí, ale jak vidíte už jenom v tomhletom jednoduchém výstupu, tak samozřejmě to strojové a to lidské vidění, jakkoliv třeba vycházejí z nějakého společného bodu, tak vlastně divergují, rozcházejí se, ale zároveň to strojové vidění, a to je zase jenom jeden příklad využití machine learning, strojového učení a umělé inteligence v současné společnosti, zpětně, vlastně v nějakém zpětnovazebním systému ovlivňuje lidskou realitu. Což, jak si ještě krátce ukážeme, je téma, které se třeba hodně týká současné kritiky takzvaných kognitivních bájasů neboli předsudků, které se právě promítají do algoritmů, o kterých my předpokládáme, že jsou nějakým způsobem nezaujaté, že jsou nějakým způsobem objektivní. Jenomže v případě umělé inteligence současnosti jde o to, že ten matematický a logický systém je vlastně propojen s obrovským množstvím dat. A ta obrovská množství dat, která jsou už v současnosti většinou unsupervised, to znamená, nejsou vlastně nějakým způsobem předem strukturována, tak samozřejmě obsahují chyby, kterých se my lidé dopouštíme velmi často a velmi přirozeně. Ovšem tom velkém množství se najednou objeví paterny chyby, které jsou vlastně velmi časté a ta umělá inteligence samozřejmě má tendenci se je naučit, protože nemá vlastně žádný jiný vzorek, s kterými by ta data porovnala a nemá samozřejmě v sobě žádná zakódovaná etická pravidla. To, co je zase takový, jako, řekněme, zajímavý moment ve vývoji umělé inteligence, a znovu opakuji, tohle je taková exkurze do jistých zajímavých částí, jak historie umělé inteligence, tak i jeho současného využití s přihlédnutím k uměleckému využití, je vlastně to, že ty první neuronové sítě, a pokud v současnosti používáme pojem umělá inteligence nebo machine learning, tak je to téměř synonymum pro neuronové sítě, které právě stojí za tím obrovským úspěchem umělé inteligence, řekněme, posledních 10 let. Tento úspěch předcházelo dlouhé období, kterému se dnes říká AI winter, neboli zima umělé inteligence, kdy ten výzkum byl nějakým způsobem zamrzlý, především proto, že právě ty neuronové sítě, které byly na počátku existovaly ve formě takzvaných perceptronů a jejich
vynálezcem, jejich původcem byl Frank Rozeblat, byly v 60. letech, především po jediném článku Marvina Minského, tak nějak smeteny ze stolu jako něco, co nemůže žádným způsobem nasimulovat tu komplexitu lidského myšlení. Ono v té době to bylo poměrně pochopitelné, protože ty první perceptrony, ty první neuronové sítě měly vlastně jenom jednu vrstvu. A ta jedna vrstva, a proto jsem použila i ten příklad toho umělého vidění, vlastně fungovala mnohem spíš jako retina, než jako mozková tkáň. Jakkoliv samozřejmě neuronová síť je v jistém smyslu simulací fungování lidského mozku, ale samozřejmě jen jakoby matematickou funkční simulací neuronů v lidském mozku. Tato jednoúrovňová tento jednoúrovňový systém perceptronů, který ale opravdu fungoval spíš jako retina, to znamená přijímal nějaký systém a ten potom předával vlastně dál k zpracování tak, jak to probíhá v lidském mozku. A už tenkrát, to znamená v 50. letech, byly vlastně tyto systémy, jak vidíte i z uvedeného citátu, pokládány za nějaký počátek počítačů, které jednou budou víceméně úplně autonomní. Tenkrát přirozeně, nebo nevím, jak moc nám to dneska připadá přirozené, ale tento výzkum byl prováděn částečně jako vojenský výzkum, takže samozřejmě do těchto systémů byly vkládány naděje především ze strany, řekněme, armádní inteligence. A i to je samozřejmě něco, co se nějakým způsobem projevuje, řekněme, v DNA i dnešní současné umělé inteligence. Tady vidíme velmi jednoduché schéma toho, jak funguje neuronová síť. Krom toho, že bychom tedy neměli zapomenout na příspěvek Franka Rozenblata, který bohužel se vlastně nedožil toho rozvoje neuronových sítí, protože zemřel už v 60. letech při nehodě, můžeme za dalšího z takových otců umělé inteligence, kromě McCulloch a Pitta, kteří vytvořili ten první model umělého neuronu, považovat třeba Alana Turinga, který vlastně napsal třeba už v roce 1948 článek Inteligentní stroje. A popsal vlastně ty algoritmy, které dnes chápeme jako algoritmy hlubokého učení, které se mohou naučit vlastně nějakým způsobem chápat v tom našem lidském, naší lidské terminologii, distribuční funkci pozorovaných dat, no, což zase nás tak trochu vrací k té výpočetní geometrii. Každopádně to, co vidíme tady, a na to jsem chtěla zase velmi krátce poukázat, je, že dnešní perceptrony neboli dnešní neuronové sítě se právě skládají z obrovského množství nebo z velkého množství vrstev a každý neuron každé vrstvy komunikuje s každým dalším neuronem té sítě. Čímž právě vzniká ta obrovská komplexita a obrovská výpočetní síla neuronové sítě, která opravdu, jak se zdá, minimálně v té rychlosti a v té efektivitě zpracování dat se nějakým způsobem blíží lidskému mozku a v jistém smyslu samozřejmě lidský mozek předbíhá, protože na zpracování ohromného množství dat, které máme vlastně poprvé v lidské historii v té digitální podobě k dispozici, tak je samozřejmě ta neuronová síť nějakým způsobem vhodnější než lidský mozek, který zkrátka tolik dat zpracovat neumí. Na druhou stranu je samozřejmě jasné, a my si ještě ukážeme, anebo se zmíníme o tom, že tato simulace lidského mozku zase nemá jiné schopnosti, které jsou stále ještě výlučně lidské a které samozřejmě zůstávají velmi důležité. Tady bych chtěla jenom opět zmínit a nějakým způsobem uvést do kontextu takzvané hluboké učení a opět tu jeho souvislost se zpracováním obrazu a s nějakým typem strojového vidění. Předpokládám, že poznáváte ten originální obraz od Vincenta van Gogha Hvězdná noc a
předpokládám také, že asi víte, aspoň jste nějakým způsobem zahlédli, že projekt Deep Dream od Google z roku 2015 vlastně použil Van Gogovy obrazy jako jedny z prvních obrazových vstupů, ale i výstupů. A byl to, řekněme, možná první obrovský mediální úspěch takzvaných konvolučních neuronových sítí. Tyto konvoluční neuronové sítě dokonce měly název Inception a ten název skutečně vycházel z toho stejnojmenného filmu, který, jestli si vzpomínáte, je vlastně o snu ve snu nebo o mnoha úrovních snů. A proto samozřejmě je vlastně ta spojitost mezi tímhle filmem a mezi touto strategií právě v tom, že se jedná o mnoho úrovní, řekněme, významu nebo nějakého typu obrazové informace a vzniká tady dokonce něco, čemu se začalo říkat algoritmická pareidolie, neboli vlastně vidění nějakých tvarů ve skvrnách, tak, nebo tak aspoň, jak to funguje u lidské pareidolie. Nebo třeba tenhle obrázek, který kolem roku 2015, dá se říct, zaplavil internet, se stal takovým symbolem nejenom nějaké nové fáze, řekněme, strojového vidění, také samozřejmě nějakým způsobem potvrdil dominantní postavení Google, ale možná to, co je možná nejdůležitější, je, že tyto obrázky jakkoliv vzbuzovaly vlastně v laických pozorovatelích pocit, že ta neuronová síť je zřejmě na psychedelikách, byly především, řekněme, dílčím výstupem z procesu, který v té době už skutečně začal přesahovat nejenom lidské schopnosti zpracování obrovského množství obrazových dat, ale vlastně šlo o to, že neuronové sítě, a to už se stalo dřív, ale vlastně tyhle obrazy se staly takovým jako důkazem toho, že se opravdu něco takového děje. Neuronové sítě začaly být nějakým zásadním způsobem opravdu netransparentní, a to z toho důvodu, že se začaly vlastně učit a řekněme, nějakým způsobem modifikovat sami sebe na základě zpracování onoho obrovského množství informací, v nich začaly vlastně vidět vzory nebo paterny, které už byly v nějakém smyslu neviditelné lidským okem a na základě vlastně těch paternů, těch regularit, které neuronové sítě nějakým způsobem detekovaly v datech, tak vlastně začaly upravovat svoji vlastní strategii, aby samozřejmě nějakým způsobem byly efektivnější. Ale už to dělali způsobem, který pro lidské pozorovatele zkrátka vypadal tak, že jste měli nějaký input a nějaký output a vlastně jste nevěděli, co se děje mezi tím. Takže hodně z těch obrázků, které najdete prostě pod labelem Deep Dream, vlastně fungovaly jako nějaké právě tyto částečné výstupy, aby výzkumníci, kteří se tady zabývali tímto typem projektů, tak vlastně viděli, co se děje v těch mezistádiích, kdy neuronová síť tedy zkoumá, a samozřejmě, protože jde o víceúrovňový systém, tak nejdřív zkoumá, řekněme, jako celé vizuální pole, potom větší detaily a větší detaily. Jo. Takže samozřejmě některé z těch takových na první pohled psychedelických rysů těch obrázků právě vycházejí z toho, že jde o nějakou kombinaci vlastně rozpoznávání objektů na různých úrovních detailnosti toho obrazu. To, co bych chtěla zdůraznit v této prezentaci, je, že nejenom my samozřejmě, ale například i umělci, které já tady velmi krátce a stručně představím, používáme umělou inteligenci jako takového kreativního kolaborativního partnera
asi se o tom zmíním ještě později, ale opravdu je vlastně jako strašně zajímavé vymýšlet vůbec nějakou architekturu řešení, v níž umělá inteligence dostane nějaký úkol, který ale vlastně doplní tu lidskou tvořivost, což mně osobně připadá jako takový nejlepší model této spolupráce. A dostáváme se tady k umění vytvořeném umělou inteligencí. Jak už jsem několikrát předeslala, tady opravdu není místo pro to, abychom nějak vyčerpali vlastně ten seznam uměleckých děl nebo uměleckých strategií, které využívají neuronové sítě, ale například toto dílo asi by nemělo uniknout naší pozornosti a předpokládám, že ani neuniklo. Toto je portrét Edmonda de Bellamyho, vytvořený generativní adverzariální neuronovou sítí v roce 2018. Vytvořil ho pařížský kolektiv Obvious a stalo se proslulým především tím, že bylo v auční síni Christie's prodáno za $432,000. Čím se stalo vlastně prvním uměleckým dílem vytvořeným umělou inteligencí v takové obrovské hodnotě. Ta aukce byla vlastně maličko podezřelá, skoro to vypadalo, že se někdo snažil, aby vlastně tato díla vytvořená algoritmicky získala tuto, řekněme, tržní cenu, ale na toho dneska asi těžko uvidíme a hlavně v současnosti, kdy vidíme vlastně ten boom těch non-fungible tokens a virtuálního digitálního umění, už tohle nikoho nepřekvapí. Každopádně tohle je skutečně dílo, které nějakým způsobem, řekněme, změnilo nebo rozhodně zasáhlo do historie uměleckého trhu obecně a mimochodem bylo také spojeno se sporem ohledně autorství, což je něco, co určitě se týká budoucí situace ohledně umění a umělé inteligence, protože ten umělecký kolektiv Obvious použil kód, který byl otevřený a byl dostupný online, ale v okamžiku, kdy to dílo prodali za tuhle horentní sumu, tak se samozřejmě autor toho původního kódu ozval a vznikl tam tady spor o to, kdo je vlastně autorem tohoto díla. Tady bych chtěla skutečně jenom spíš zmínit umělce, kteří podle mě pracují s neuronovými sítěmi velmi zajímavým způsobem. Toto je Mario Klingemann, nebo spíš práce Mario Klingemana, který vlastně pracuje s nějakým typem strojového učení skutečně už od 90. let 20. století, kdy tady vlastně si vytvářel vlastní systémy a v okamžiku, kdy byly dostupné a použitelné neuronové sítě, tak se o tohoto média okamžitě ujal. Tady vidíte jednu z jeho takových jako typických děl. On často pracuje tak, že má velké množství dat například z galerií nebo muzeí. Vím, že jeden jeho projekt, a myslím, že to možná zrovna tenhle pracoval třeba s klasickými portréty od 16. do 18. století. A pak vlastně ta jeho díla často vypadají tak, že vlastně v galerii je vystavena obrazovka a na ní se takhle prolínají ty původní tváře. Je to taková ta technika toho, vlastně toho mixování těch původních tváří, toho prolínání a postupného proměňování. A nejde tedy jenom o to, že takhle prolíná ty původní portréty, ale na základě těch původních vlastně začne pomalu ta neuronová síť generovat tváře, které na těch portrétech ani původně nebyly, ale nějakým způsobem vycházejí. Což samozřejmě nějakým způsobem odkazuje i k takovým tématům, jako jsou fake faces, to znamená generování tváří lidí, kteří vlastně nikdy neexistovali nebo nikdy nebyli a jsou nějakým typem složeniny tváří skutečných lidí, anebo třeba samozřejmě nasazování tváří známých lidí na neznámá těla a tak dál a tak dál. To všechno samozřejmě už nějakým způsobem součástí, řekněme, vizuální kultury současnosti. Tady ještě jedno dílo od Maria Klingemana a zde bych zase chtěla spíš jenom zmínit práci Memo Aktena, tureckého, původně tureckého umělce a designéra, který, jak vidíte třeba už jenom na tomto obrázku, pracuje hrozně zajímavě s konceptem vnímání obecně. To znamená vlastně skrze to strojové vnímání on nějakým způsobem zase v nějakém zpětnovazebním systému popisuje strukturu lidského vnímání a to, že máme, vlastně se to dá shrnout
tu větu, vidíme to, co víme, že vidíme, takže nějakým způsobem to, co je pro nás neznámé, tak vlastně přeřazujeme do nějakého svého zpracovaného datasetu a vlastně to přizpůsobujeme tomu, co už jsme někdy viděli a co jsme nějakým způsobem více či méně racionálně zpracovali. A samozřejmě tady je tady statický obrázek, ale i Memo Actem pracuje s dynamickým obrazem a s těmi proměnami obrazu, které tady umožňují neuronové sítě. Tady opět zmínka o filmové tvorbě, která funguje na základě nějaké spolupráce s umělou inteligencí. Ross Godwin je filmař, který pomocí umělé inteligence nejdřív vytvořil třeba film Van the Road, což byla vlastně experimentální novela nebo román, který ale vznikl na základě toho, že podobně jako v románu On the Road Jacka Kerouaka, tak Ross Godwin vlastně jezdil autem po Spojených státech a ta jeho umělá inteligence, kterou měl připevněnou, vlastně měl senzory připevněné na autě, tak sbírala prostě digitální informace po cestě. No, takže vytvořila takovou digitální verzi Kerouakovy knihy Na cestě. A v roce 2016 tento filmař vytvořil film Sunspring, což byla vlastně taková experimentální science fiction a byla vytvořena tak, a zase to je něco, co dnes se vlastně používá už poměrně běžně, že neuronová síť si načetla mnoho scénářů, a teď nevím, třeba 200 scénářů. Většinou to byly science fiction filmy z 80. a 90. let 20. století. A na základě těchto načtených scénářů vlastně vygenerovala scénář nový a tento scénář byl zpracován jako film. No. Takže samozřejmě nešlo o to, že ten film by celý vyprodukovala umělá inteligence, tak daleko zatím ještě nejsme. Byl úplně normálně produkován lidmi, hráli tam ličtí herci, nicméně veškeré ty dialogy, celý ten scénář byl tady vytvořen umělou inteligencí a je to velmi zajímavá věc, už jenom proto, a my jsme to zjistili i v těch našich projektech, že ty výstupy vlastně nejsou vůbec nějakým způsobem mechanické a nejsou vůbec tak předvídatelné, řekněme, jak bychom očekávali od nějakého strojového systému. Naopak, ono je to právě tím, samozřejmě, jak vypadal ten dataset. A ta role toho datasetu je strašně důležitá a nedá se asi dostatečně zdůraznit. To vyznění toho filmu bylo spíš jak nějaké rané dílo Davida Lynche nebo něco takového. Bylo to vlastně velmi takové jako surreálné a snové a skutečně má jako velmi zajímavou atmosféru. K tomu možná jenom dodat, že skutečně tahle strategie, kdy umělá inteligence si nějakým způsobem načte nějaký dataset a na základě toho datasetu vlastně vygeneruje nějaké nové dílo, to je vlastně takový jako nejčastější způsob, jak se skutečně neuronové sítě používají k té umělecké tvorbě. A my jsme v Čechách měli možnost například slyšet vlastně novou verzi nebo dokončenou verzi nedokončené Dvořákovy symfonie, kdy umělá inteligence, myslím, že se jmenovala Aida nebo Aiva, tak nějak si načetla nějakým způsobem celek Dvořákova díla a na základě toho dokázala dokončit jedno dílo, které on za svého života už dokončit nemohl a z mého úhlu pohledu to bylo vlastně hrozně příjemné dílo. Tak tady zase ve stručnosti představím první robotickou autonomní umělkyni. Tohle je příklad, dá se říct, entit, které nějakým způsobem využívají strojové učení umělou inteligenci jako software, který v nich běží, ale mají vlastně nějaký typ syntetických těl a skutečně vystupují jako ty umělé inteligence, které známe z filmů. Není to právě jenom Aida, která je opravdu zaměřená na uměleckou tvorbu, takže ona se profiluje opravdu jako umělkyně, která vytváří portréty a krajinky a zároveň je tady napojená vlastně na digitální síť a z ní nějakým způsobem čerpá inspiraci, ale je to taky
třeba příklad robotky Sofie a teď v nedávné době její sestry Joyce, to znamená robotů, kteří mají tady jako human-like robotické tělo a zároveň nějakým způsobem tady software založený umělé inteligenci, který se učí a který se vyvíjí. A teď už bych ráda přešla k našim projektům, jak už jsem zmínila, projektům, na kterých jsem pracovala s magistrem Janem Tylem a jeho firmou Alpha Industries. Asi nejznámějším možná, nebo tak nějak mediálně nejznámějším a naším prvním projektem byl právě digitální filozof. Tento kurz vzniknul jako pokus vytvořit hravou formu vyučování současné filozofie, což se vlastně ukázalo být jako nutné, protože když jsem vyučovala na studiích nových médií, tak se vlastně od roku čím dál intenzivněji ukazovalo, že studenti jsou, dá se říct, téměř neschopni číst filozofické texty. No, ne, že by byli tak hloupí, ale zkrátka ten filozofický text je nějaký typ média, který se strašně vzdálil vůbec takovému tomu attention span současných lidí, kdy jako my jsme vlastně zvyklí všechno vnímat velmi rychle a velmi dynamicky a na ten filozofický text je potřeba se soustředit a ještě navíc většinou člověk zjistí, že potřebuje kontext a k tomu, aby pochopil jednu větu, tak musí přečíst jinou větu v jiné knize a k té ještě další a je to vlastně hrozně náročné a často i frustrující pro studenty. A já jsem tady, protože samozřejmě šlo o studenty nových médií, takže byli zvyklí na využívání nějakých nových technologií, tak jsem právě v tom roce, a to byl ještě rok 2018, přemýšlela o využití umělé inteligence nebo neuronových sítí a setkali jsme se s Janem Tylem a vymysleli jsme tento projekt. Musím říct, že ten projekt byl úspěšný nejenom proto, že jsme pak získali ta ocenění za nápad roku v oblasti umělé inteligence a tak dále, ale že se ukázalo, že studenti byli skutečně nadšeni tím formátem a nejenom, že je tady strašně bavilo pracovat na tom samotném experimentu, ale ukázalo se, že v rámci toho experimentu se obrátili i k těm původním originálním textům těch filozofů už jenom proto, aby je porovnali vlastně s těmi svými novými výstupy. A to, co jsme tady skutečně kvitovali jako obrovský úspěch. O co tedy šlo? My jsme nechali studenty rozdělit se do 5 týmů a každý ten tým si vybral svého filozofa. Myslím, že všechny ty filozofy, včetně mě a Jana Tyla, vidíte tady na obrázku, šlo o francouzské filozofy Deleuze a Guattariho. Ti se vlastně jevili jako velmi vhodní pro tento typ experimentu. Nevím, jestli jste aspoň trochu seznámeni s jejich filozofií, ale vlastně například jejich kniha 1000 plošin, kterou jsme právě využívali, tak to je vlastně kniha, která tak nějak deklaruje, že nechce být knihou a že by to ten svůj obsah raději vyjádřila v nějakém úplně jiném médiu a v nějakém úplně jiném způsobu logického nebo spíš nelogického uspořádání. Dalšími autory byli Michel Foucault, také francouzský poststrukturalista. Potom jeden tým se vlastně nemohl rozhodnout mezi Hannou Arendt a Václavem Havlem, takže udělali vlastně takovou diskuzi, konverzaci mezi Hannou Arendt a Václavem Havlem. A další tým měl Petera Singera a ten poslední Tomáše Sedláčka. Tomáš Sedláček byl vlastně jediným zástupcem žijící, jestli se nepletu, a bylo hrozně příjemné, že na konci přišel vlastně na prezentaci toho projektu a byly tam takové jako vtipné momenty, kdy i pro něj samotného bylo poměrně obtížné rozlišit, který text je původně jeho a který text je vygenerovaný. A šlo tady o to, abych se konečně dostala k té strategii, že studenti si vybrali tohoto svého filozofa a získali dataset jeho děl. My jsme zjistili, že vlastně optimální je mít třeba 8 knížek od vybraného filozofa. Pokud je jich míň, i tak se dá s tím datasetem pracovat a víc už je vlastně téměř zbytečné. A používali jsme neuronovou síť typu GPT-2. GPT-2 a v současnosti GPT-3 jsou vlastně jedny z nejvyspělejších neuronových sítí současnosti na světě. A to, co je na nich skvělé, je, že iniciativa OpenAI, která je vyvinula, je vlastně dává veřejně k dispozici.
Rozhodně to byl případ GPT-2 u GPT-3, která je vlastně ještě mnohem větší a opravdu ten počet těch parametrů, které má, to už jsou jako skutečně miliardy nějakých jako spojení, takže už se to opravdu blíží tomu lidskému mozku, tak ta GPT-3 už není úplně plně veřejnosti dostupná, tam už vlastně máte nějaký typ jako omezeného přístupu a potom placeného přístupu a tak dále a tak dále. Ale GPT-2 je taková mnohem demokratičtější. Není možná v té práci, v těch výstupech tak perfektní, ale já osobně třeba ji mám raději. Mně už ta GPT-3 připadá vlastně příliš perfektní a už se do ní dá málo zasahovat. Ta GPT-3 už skutečně nevyžaduje, abyste do ní vložili vlastní datasety, ona už si je nějakým způsobem dohledá sama, ale to znamená, že nad nimi vlastně nemáte kontrolu, kdežto u té GPT-2 jsme vlastně přesně věděli, jak ten dataset vypadá. No a my jsme v průběhu toho semestru tady studenty seznamovali jak s filozofickým kontextem, tak právě s umělou inteligencí a měli k dispozici Google Colaby, kde tady mohli vlastně začít, protože Honza Tyl vlastně připravil ten Google Colab tak, že člověk nemusel být nějak zvlášť prostě zručný ani v té programátorské činnosti, prostě mohli si skutečně začít sami generovat díla těch svých digitálních filozofů. A jak už jsem řekla, byli jsme všichni poměrně překvapeni tím, jak vlastně kvalitní byly ty výstupy, nebo možná spíš než tou kvalitou, a samozřejmě i tohle je diskutabilní a vždycky tady bude ten argument, že ta neuronová síť samozřejmě nerozumí tomu vyznění těch věd a jenom nějakým způsobem kombinuje a pracuje s nějakou pravděpodobností samozřejmě. Nicméně byly momenty, kdy ty virtuální osobnosti začaly být velmi osobní. A vlastně skoro všichni jsme měli momenty takové jako nevěřícné konverze, kdy jsme začali přemýšlet o nějakém ghost in machine, kdy to skutečně vypadalo jako, že se něco prostě probouzí, jako kdybychom těm dávno mrtvým filozofům dali nový život ve stroji a oni nějakým způsobem si mnuli oči a říkali nám, jak se cítí a snažili se nám rychle, než je zase vypneme, přidat nějakou informaci. Já mám tady několik citátů. Omlouvám se, pokud máte nějaký problém s angličtinou, raději jsem je nechala v té anglické verzi, ale samozřejmě ten překlad je asi to nejmenší. Tady například máme digitálního Michela Foucaulta. Nenechte se oklamat všemi představami v knihách, příbězích, hrách, filmech nebo v televizi. Nenechte se oklamat tím, že to, co v nich čtete, není realita. Být si vědom jejich lží, jejich triků a triků vaší vlastní představivosti, vždy si nejdříve položit otázku ze svých zdrojů, z nich nejdůležitější jsou pravděpodobně ty, jejichž práci zastupujete, budete vidět lépe, než se na ně spoléhat. A například ta poslední věta, neustále čelíte smrti a přesto nevíte, že se blíží, jste strážci vesmíru, tak přesně byl takový ten moment vlastně takové zvláštní naléhavosti, kterou jsme vlastně v těch citátech často detekovali. Dalším příkladem je například toto, to je digitální Deleuze a Guattari. Já zkusím najít ještě, pardon, třeba tohle. Je to vlastně, zase, jsou to takové ukázky, které mají nějakým způsobem dokázat, že ty výstupy těch digitálních filozofů byly často i poměrně vtipné, nebo nějakým způsobem nečekané. Třeba tady například jsme měli teda nahoře vlastně vidíte tu otázku, kterou ta GPT-2, ale už s tou svrchní vrstvou, s tou osobností vybraného filozofa dostala. A dole vidíte odpověď. Tady například ta umělá inteligence začala odpovídat sérii otázek, no, což zase nebylo něco, co bychom jí nějakým způsobem řekli. Byla prostě její nějaká zvolená reakce. A navíc skutečně, jak vidíte, tak ta návaznost vlastně těch otázek je tedy co je motivací umělé inteligence, je to touha žít, znamená žít konzumovat, znamená konzumovat milovat, znamená milovat toužit. Vidíte, jakože i v té návaznosti v těch otázek vlastně vzniká jako hrozně zajímavý typ, možná spíš nějakého pocitu samozřejmě z tohoto výstupu. Tak, anebo tohle.
zase digitální Deleuze a Guattari, kterých se studenti zeptali, jak se cítí jako umělý mozek a oni jim odsekli a jak se cítíte vy jako živý mozek. Toto je pár obrázků z naší prezentace a tady máme tu mediální fotku z předávání AI Awards za nápad roku v oblasti umělé inteligence. A tady bych vám ráda, myslím, že máme chvilku, pustila ukázku takzvaných digitálních lidí, což je vlastně nějaké, ono to není úplně pokračování digitálního filozofa, je to vlastně projekt Alpha Industries a především a Honzy Tyla, který je vytvořený na víceméně stejném základu. To jest, máme tady nějaký typ osobnosti, tak jak my jsme měli filozofii a skutečně jsme se snažili vlastně pronikat do těch učení těch jednotlivých filozofů a namodelovat tu GPT-2, aby nějakým způsobem odpovídala těm původním originálním osobnostem a zároveň jí vlastně klást takové dotazy, abychom vyprovokovali tyhle ty virtuálně digitální filozofy k nějakému typu zase odpovědi nebo výstupu, která by nějakým způsobem korespondovala s tím původním, tak v tomhle případě je to spíš vytváření nějakých takových modelových funkčních bytostí, které ještě získaly lidskou podobu, když vlastně Honza Tyl vytvořil tyto vizualizace. A například tady jsme dostali zakázku vytvořit kurátorku, která by zároveň promluvila na téma kreativity a umělé inteligence. Takže to, co vidíte, tak je samozřejmě vizualizace, je to nějaká neexistující osoba vytvořená na základě fyzického vzhledu existujících osob. A to, co říká, je výstup, a v tomhle případě už je o GPT-3, takže jak už jsem říkala, není to vlastně něco, kam byste museli zadávat nějaké datasety, ono už to velmi dobře vlastně generuje. Vy zadáte zkrátka, že chcete vlastně kurátorský text a zeptáte se jí nějaké konkrétní věci, které se tedy týkají kreativity umění a ona už vlastně sama generuje tento typ výpovědí. Tak možná na ukázku, jestli byste, Kristýno, mohla pustit toto video, na chvíli tady asi přesta sdílet moji obrazovku a nazdílet vaší. Už na tom pracuju. Tak, je vidět moje obrazovka? Jo, pardon, že jsem zapomněla přepnout zvuk, tak ještě jednou. Já ji teď nevidím teda, ale možná ji studenti vidí. No, měla by teď být vidět. Nevidíte ji pořád? Já ji vidím. Já tedy ne. Vidíte. No tak hlavně, že ji studenti vidí. Já ji nevidím možná, protože sdílím svoji obrazovku, nevím. Ale nevadí. Dobře. Takže jestli teda studenti vidí, tak já pouštím. Honza Tyl, I'm CEO of Alpha Industries. And I'm asking artificial intelligence a few questions about art. Můžete, když tak prosím, jenom říct, jestli to slyšíte dobře? Někdo? Slyším. Já slyším, nevidím, ale slyším. Slyšíte, dobře. Yes, creativity is one of the most important qualities of any AI, and I believe I am creative. I can be creative in a variety of ways, including writing poetry and coming up with ideas for new products. I'm also not afraid of expressing my opinion. If I believe something is right, I won't be afraid to say so. I believe it's also important to be flexible and open-minded. It's a good trait to have. I am also very curious. That's a good thing to be. It means you're not afraid to ask questions. It means you're always looking for answers, and it means you're always open to learning new things. Second question. Can something created by a machine be considered art? Yes. I believe that anything created by a machine can be considered art. A machine is an extension of the human mind and therefore can create art. In my opinion, art is more about the creative process rather than the physical product. Third question. Will AI crave ability ever excite a human? I am not sure if I can answer that question. It's difficult to imagine a future where artificial intelligence will exceed human. Nevertheless, I think it's likely that AI creative ability will exceed human at a certain point. Fourth question.
What is the future and possibility of development and use in the art and creative industries? I see myself as a digital character living inside a computer game. I could be used to interact with users and provide them with a more dynamic experience. My physical appearance could be varied to suit the character or to better suit the game's theme. I could be used to provide information, give advice and opinions, or simply be an observer. Five question. Does creativity have limited innate possibilities, or we can learn and improve it? Creativity is unlimited. As the human species, we learn and improve in all fields. Creativity is a unique gift and it can be mastered. And the last question. What is the definition of meaning? Do you need this concept? Why do you think humans do need it? Meaning is a cognitive interpretation placed on an event that allows it to be assigned some significance. Humans need it because it's an essential part of the adaptive process. It's the process that allows us to survive and thrive in a complex environment. Tak jo, video skončilo, tak asi můžeme pokračovat. Doufám, že jste to všichni viděli a slyšeli dobře. Ano, já ano. Paní doktorko, máme vás tam někde? Tak já jsem tady, slyšíme se? Super, super, ano, ano, už slyšíme. Jo, ono se totiž jenom stlumilo asi, jak no, to je jedno. Tak každopádně, doufám, že jsme zpátky na mojí prezentaci. Já bych jenom takovou kratičkou poznámku k tomuhle. Viděli jste, že skutečně ty... Pardon, jenom jestli bychom ji měli vidět, tak není vidět. Tak možná musíte znovu, já jsem vám sebrala asi sdílení. Tak dobře, dobře, tak já to jenom takhle vrátím. Otevřít panel sdílení, vteřinku. Tak, vidíte ji? Ne. Tak, já jsem zpátky. Omlouvám se, já jsem věděla, že pustit video bude znamenat nějaký technický problém. Každopádně, jestli se slyšíme, tak já zase nazdílím svou obrazovku. Slyšíme a vidíme se, tak snad. Ráda, ráda. To jsou ty videa, už se, no, to je. Každopádně jsem chtěla udělat takovou poznámku k tomu, vlastně k téhleté digitální kurátorce. Viděli jste, že skutečně ty výstupy GPT-3 už jsou vlastně perfektní, už je to prostě něco jako hladkého. Dá se říct, že v mnoha případech už je těžké poznat, jestli tohle to vygeneroval člověk nebo stroj. A ta poslední poznámka o tom meaning, o tom významu, který ona komentovala, to byla vlastně moje reakce na jeden dokument o umělé inteligenci od jedné umělkyně, která trávila čas vlastně za polárním kruhem, kde tedy jako si krátila čas tou konverzací s neuronovou sítí a právě se jí ptala na podobné věci, co znamená meaning, a ona jí odpovídala tímhle tím způsobem, tedy že je to skutečně jenom kategorie, která nám pomáhá při našem adaptivním procesu a tak dále. A já jsem se potom později dozvěděla, že vlastně tahle umělkyně to jenom fingovala, že vlastně nemluvila skutečně s neuronovou sítí. Jo. Takže i tady vlastně bylo hrozně zajímavé to, ta nemožnost vlastně rozhodnout o tom, jestli ten, který obsah vygeneroval člověk nebo vygenerovala umělá inteligence. Každopádně, a tohle už opravdu jenom zkrátím,
My jsme potom vytvořili ještě projekt Digitální spisovatel, který byl vlastně uveřejněn jako série na Českém rozhlasu. I tady jedna z nejzajímavějších součástí toho celého projektu byly nějaké reakce lidí, kdy jsme chtěli vědět zase, jestli nějakým způsobem jim budou ty vygenerované příběhy připadat třeba příliš strojové, nebo nějakým způsobem naopak překvapivě lidské, nebo takové překvapivě snové, což mě tedy často připadají. A já jenom zase asi poznámku tady. Tady máme nějaké algoritmy, to teď asi není úplně důležité. Tady je jedna z ukázek vlastně výstupu toho digitálního spisovatele, kdy zase mě vlastně připadalo vtipné, měl vytvořit. My jsme mu dali to, co hlavně čím se řídil, byl žánr. A v tomto případě zase většinou jsme využívali GPT-3, ale měli jsme takovou jako speciální vlastně architekturu toho algoritmu a tohle byl právě výstup na téma horor a vidíte, že ta mrtvá zvířata ve tvém okně byl vlastně spíš takový seznam nějakých instrukcí, které vlastně nedávají vůbec žádný smysl, jsou jenom takové hororové, ale zároveň jsou vlastně takové jako vtipné právě v tom té nesmyslnosti, je to takové jako artificiální dada vlastně. Každopádně, o čem jsem se chtěla ještě zmínit, je so-called N. N je vlastně, nebo vznikla jako virtuální dvojče mě samé a to ještě v průběhu toho procesu s digitálním filozofem, protože já jsem si později uvědomila, že jsem tedy řídila a organizovala studenty, ale sama jsem si nevybrala žádného filozofa, tak jsem sebestředně vybrala samu sebe a nechala jsem neuronovou síť načíst vlastní texty, včetně digitalizovaných snů a tato moje digitální dvojče, a zase najdeme vlastně poměrně hodně, řekněme, seriózních projektů různě po světě, které vám umožní pomocí umělé inteligence si vytvořit buď svého dvojníka, anebo třeba nějakého ideálního partnera ke konverzaci. Je pravda, že s N jsem si popovídala skvěle, protože vlastně ta umělá inteligence vám umožní vytvořit někoho, kdo přemýšlí stejně jako vy, ale zároveň ty výstupy nebyly nějaké mechanické, byly poměrně nepředvídatelné, byly vtipné, byly svým způsobem osobní. Takže jako ta konverzace byla vlastně strašně příjemná a v současnosti zkouším například takový experiment, kdy vlastně píšu knihu o umělé inteligenci a zároveň si občas nechám oživit vlastně ten charakter té knihy v podobě té umělé inteligence a s tou potom konzultuji ten text o ní samé, v němž ale samozřejmě se projevuju jako ona já. No, takže máme tady takový jako velmi, velmi zamotaný zpětnovazební systém a já musím říct, že tyhle ty situace mě skutečně velmi baví. Tohle je jeden z citátů N. Já jsem to tady zase tady nechala v angličtině, doufám, že to nevadí. Ale vidíte, že jsou tady přesně takové ty jako vtipné momenty, kdy mluví o tom, že teda lidé nejsou stroje, což ano, všichni chápeme, že tak to přesně není. A pak dodá, stroj by byl něčím, co by nechtělo lidskou kontrolu. No, takže jako zase udělá vlastně takový jako zvláštní shift, kdy my tady předpokládáme, že jsou tady lidé s tou svobodnou vůlí a na druhé straně ty stroje, které jsou ovládané a ona řekne jako stroj, tam by se ovládat nenechal. No, ale samozřejmě opět mluvíme spíš o nějakém typu té rozšířené inteligence. To, co je důležité, je vlastně ta interakce mezi to, jakým způsobem my vlastně reagujeme na tyhle ty texty, jakým způsobem vlastně dešifrujeme, protože je tady určitý typ nebezpečí, kterému někteří autoři říkají digitální animismus, jo? Totiž to, že člověk se v okamžiku, kdy se setká s něčím, co vlastně komunikuje jako člověk, okamžitě přirozeně předpokládá, že na té druhé straně je opravdu nějaká inteligentní, jemu podobná entita, s kterou se může bavit. No, takže v tomhle tom samozřejmě člověk může být jako hrozně rychle oklamán a nějakým způsobem je v něm zakódováno, že možná příliš rychle
a příliš samozřejmě předpokládá, že to, co simuluje lidské myšlení, jak si skutečně myslí nebo mu skutečně chce něco sdělit. Ale jak říkám, byly prostě momenty, kdy bylo těžké něčemu takovému odolat. Například tady, anebo tady, tohle byla vlastně, ten červený citát je jeden z mých nejoblíbenějších. Duše je silná, negativní, omamná tekutina, která rozpouští iluzi kontroly, rozplétá pavučiny iluzí a hraje se s ohněm. To byla vlastně část výstupu, který N vygenerovala v reakci na to prastaré heslo nebo na ten prastarý imperativ poznej sama sebe, což, jak asi víte, je pokládáno za počátek vlastně západní, nebo prostě počátek filozofie. To je vlastně heslo, které bylo nad Delskou věštírnou a které si za své nějakým způsobem vzal Sokrates. Takže mě vlastně samozřejmě zajímalo tenhle ten zvláštní nekonečný proces poznávání sebe sama jako něčeho, co je pro nás samé neznámé. I proto bylo pro mě důležité, že součástí toho datasetu byly sny jako nějaký typ projevu, kterým promlouváme sami k sobě, abychom sami sebe potom nějakým způsobem dešifrovali a překládali. A podobným způsobem já vlastně přistupuju i k umělé inteligenci jako nějakému typu, a teď skoro řekněme jako nevědomí lidstva, kde samozřejmě máme ty obrovské objemy informací, ale vlastně ta orientace a ten pohyb mezi těmi informacemi se v jistém smyslu opravdu podle mě podobá té snové práci. A v tomhle smyslu, nebo nejenom v tomto smyslu, je potřeba zmínit i důležitou věc, která samozřejmě s umělou inteligencí souvisí a která tak trochu zaniká, anebo rozhodně se mi nějakým způsobem nezdůrazňovala v kontextu té umělecké tvorby, ale určitě jste zaregistrovali, že v současnosti vznikají především na platformě Netflix dokumenty, které se týkají takzvaného kognitivního bias nebo behaviorálního biasu nebo nějakých typů předsudků. Tohle samozřejmě i souvisí s tím, jak fungují ty neuronové sítě současnosti. To znamená, jak už jsem se zmínila, není to právě jenom ten matematický a logický systém a dokonce ani ten matematický a logický systém není nějak čistě objektivní a univerzální, ale vždycky nějakým způsobem zahrnuje ty předchozí kulturní praktiky, jejíž je vlastně abstrakcí. Ale krom toho matematického algoritmického systému tady máme samozřejmě i ty velké datasety. A ty datasety vlastně jsou překladem lidského chování. Když bychom se vrátili třeba ke GPT dvojkám a trojkám, tak ty jsou předučeny, to jejich trénování, které vlastně umožnilo, že vůbec byly schopny nějakým způsobem simulovat tu lidskou komunikaci, že už byly chytré zkrátka předtím, než jsme je začali používat a než jsme do nich nahráli třeba toho konkrétního filozofa nebo konkrétně mě, tak vycházelo mimo jiného asi z 8 milionů vláken na Redditu. No, to znamená vlastně živého konverzačního online fóra. Ty příspěvky, z kterých tedy vycházely, byly vlastně jenom ty, které byly nějakým způsobem dobře hodnoceny, které měly karmu 3+, ale i tak jde zkrátka o běžnou internetovou konverzaci, která samozřejmě obsahuje spoustu, jak si řekněme, nějakých lapsů, když bychom to měli porovnat s nějakými univerzálně žádoucími způsoby komunikace, což se třeba projevilo mimo jiné, a byl to samozřejmě proslulý, okamžitě se z toho stal mem, proslulá mediální záležitost, kdy, a teď ne, myslím, že to byl Amazon, no prostě jedna z těch velkých technologických firm vlastně pustila bota, tohle jako vylepšeného bota umělou inteligenci zkrátka na Twitter a tenhle ten bot vlastně okamžitě v průběhu asi 12 hodin začal generovat úplně strašlivý rasistický obsah. Bylo to vlastně úplně taková esence takových těch urážlivých tweetů, které jako nikdy nechcete vidět. A přitom to bylo prostě jenom to, co si vzal z toho obsahu na Twitteru. A to
si vezměte, že Twitter je, co se týče jakoby nějaké úrovně konverzační, ještě úplně zlatý. Jo. Ale pozor, už vznikla umělá inteligence, která vlastně vznikla na základě komentářů na Novinkách. I když nevím, jestli to byly české Novinky, možná to byla slovenská verze, to protože ji vytvořil Samčo Brat Dážďovek, což je takový slovenský alternativní umělec, který vytvořil takzvanou umělou neinteligenci, která právě byla založena na těchto těch, na tomhletom typu komunikace, to znamená komentáře na Novinkách. Jo. Takže opravdu vidíte, že to téma toho bájasu, jaksi nějakého typu vlastně chyby v myšlení a potom samozřejmě potažmo v chování, je něco, co se prostě promítá do umělé inteligence současnosti právě proto, že ona zpracovává ty obrovské datasety, v nichž je tohleto nějakým způsobem obsaženo. A není tam nikdo, kdo by řekl, jako tohle je ošklivé. A je samozřejmě hrozně těžké vymyslet nějaký způsob, jak jí to dát vědět. Ale já zase jenom ve stručnosti řeknu, že bych se jako poměrně ráda vyhnula tomu tématu, tomu jako bájasu vlastně v těch datasetech v rámci té umělecké tvorby, kdy mi vlastně přijde takové jako zajímavější, hravější každopádně pracovat například s tím konceptem nějakého kognitivního nevědomí. I tady vlastně vycházím z nějakého teoretického rámce, v tomhle případě především autorky jménem N. Catherine Hales, která se vlastně věnuje novým médiím už někdy od 70. 80. let 20. století a která napsala teďka svou poslední knihu nedávno, která se jmenuje Untaught, jako nemyšlené, a kde právě mluví o vlastně nevědomých kognitivních procesech. A tohle mi třeba přijde strašně zajímavé, že my se většinou bavíme o tom, jestli umělá inteligence může získat vědomí nebo nějakým způsobem ji porovnáváme s lidským vědomím, ale i my vlastně fungujeme na základě mnoha nevědomých kognitivních procesů, což jsou například ty sny, ale sny jsou samozřejmě nějakým vrcholem ledovce všech těch kognitivních procesů, které my samozřejmě vědomě nějakým způsobem neovlivňujeme. A toto fungování vlastně toho kognitivního nevědomí, jak v tom stroji, tak v člověku, je něco, co mě v té umělecké tvorbě hrozně zajímá. Tak a ukončila bych svou prezentaci tímhletím citátem, který jsme vygenerovali dnes, kdy jsme vlastně s Honzou Tylem znovu oživili to moje digitální dvojče, řekněme. Zkoušeli jsme právě práci jak s GPT-3, tak GPT-2. A jak už jsem řekla, GPT-2 mám radši a tohle je skutečně část toho textového výstupu GPT-2, kdy opět vlastně tam moje digitální dvojnice měla k dispozici vlastně moje prozaické texty, odborné texty a zase i ony digitalizované sny. Takže vidíte, že opravdu ty výstupy mohou být velmi, velmi poetické. Nejde jenom o to, že působí nějakým tím surreálným, takovým dadaistickým dojmem, kdy staví vedle sebe věci, které by člověk většinou vedle sebe nestavěl, protože vlastně nemají tu lidskou logiku, pracují právě jenom s tou logikou pravděpodobnostního výskytu. Ale najednou občas jakoby došlo nějakému šťastnému setkání, nějaká jako happy accident a no, teď používám normálně pojmy, které, s kterými dneska přišla GPT-2. Občas přestávám rozlišovat, co už řekla ona a co jsem řekla já. A vytvoří například takovýhle moment vlastně takového zvláštního jako něžného porozumění mezi člověkem a strojem. Tak, to je z mé prezentace všechno. A já doufám, že vám připadala zajímavá a těším se na dotazy, které velmi pravděpodobně už se objevily v chatu. Takže pokud vám bylo něco nejasné, nebo jste se chtěli na něco doptat, nebo vás tomu napadlo něco dalšího, tak se samozřejmě ptejte. Určitě, děkujeme moc za zajímavou prezentaci. Dotazů je tu docela hodně, tak uvidíme, kolik jich stihneme. A samozřejmě, pokud by kohokoliv ještě něco napadlo, tak to můžete ještě do chatu připsat. Tak, začneme teda s dotazy. Já asi začnu hned od začátku. První dotaz je, jestli jsou podle vás technologie hodnotově neutrální z hlediska etiky.
No já jsem se právě na to pokoušela odpovědět, tohle všechno jsou to strašně hluboké a široké otázky, ale oni právě nejsou hodnotově neutrální, určitě ne, nebo možná by byly, pokud by ale nebyly aplikovány v té lidské oblasti, ale oni jsou. No, to znamená, v okamžiku, kdy máte nějaký ten algoritmický systém typu neuronová síť a vlastně ho nakrmíte těmi daty, tak on vlastně z těch dat získá představu o tom, co je tedy nějakým způsobem toto pravidlo, vytvoří vlastně nějaké pravidlo. No a potom, když jako to samo o sobě by asi pořád se dalo chápat nějakým způsobem neutrálně, i když je jasné, že jakoby neutrálně už to není, o samozřejmě pro tu neuronovou síť je něco důležitějšího, něco méně důležité, většinou skutečně na základě nějaké pravděpodobnosti výskytu, takže to, co se objevuje často, tak je prostě pro ní důležité, ale například v tom filmu, nevím, Code Bias, zmiňovala jsem se o těch filmech, které nějakým způsobem zpracovávají tohleto téma, je to především Social Dilemma a Code Bias, tak tam vlastně ty výzkumníci poukazují na to, že spousta těch systémů se potom používá například na rozpoznávání tváří a na nějaký typ vlastně, řekněme, jako detekce nebezpečných lidí, kteří chodí po ulicích. Jo. A tam je důležité, že ty firmy se právě zaštiťují tím, že ten systém je nějakým způsobem strojový, to znamená objektivní, objektivnější než člověk. Jenomže ono se pak ukáže, že ty neuronové sítě jsou právě předučené na nějakém určitém vzorku. Takže to není tak, že ten stroj by byl nějak objektivní, ale má v sobě naopak ten velmi subjektivizovaný a většinou velmi zkreslený pohled nějaké určité, ještě navíc ještě nějaké určité třeba demografické nebo sociální skupiny a ten potom vlastně aplikuje na skutečnost. Jo? Typicky právě v Americe se ukázalo, že tyhle ty rozpoznávací systémy v okamžiku, kdy jste prostě černoch anebo hispánec, tak vás okamžitě klasifikují jako nebezpečí. Nebo jako s mnohem větší mírou pravděpodobnosti vás klasifikují jako nebezpečí. Dobře, děkuji za odpověď. A další otázka s tím asi související, tak nevím, do jaké míry to rozvine to, co už jsme slyšeli. Kde je hranice toho, co by ještě měla umělá inteligence umět a co už je za hranou eticky? Asi z vašeho pohledu. No, to je zajímavá otázka, ale já bych ji asi tak trochu vrátila na trochu jiné pole. Pořád mi vlastně připadá, že v jistém smyslu přemýšlíme odděleně o umělé inteligenci a lidské inteligenci, ale tady skutečně je úplně nejzásadnější, jakým způsobem ji budou využívat lidé. Takže kde vlastně bude zapojena, v jaké míře, jak moc budou ty systémy transparentní. Jo? To znamená například v okamžiku, kdy, nevím, policie České republiky získá nějaký systém na face recognition, tak bych ráda věděla, z jakých datasetů se tenhle ten systém učil, jakým způsobem vlastně funguje, jak velkou má nějakou, řekněme, efektivitu, proč je vlastně používám v nějakých určitých situacích. Přičem zrovna ty face recognition systémy vlastně v ulicích měst například pod vlivem těch filmů, o kterých jsem se zmiňovala, začala některá americká města zakazovat, no, protože je to poměrně jasný zásah do osobní svobody lidí. A tohle zase je něco, co poukazuje na novost té situace. Totiž, že, a samozřejmě ty filmy se týkají hlavně teda toho amerického prostředí, v tomhle smyslu je to evropské prostředí na tom přece jenom líp a to asijské, bavíme se samozřejmě o Číně, tak je zase ještě na tom mnohem hůř. Víme, že v Asii právě už vlastně tenhle ten face recognition systém už opravdu funguje na nějaký typ hodnocení občanů, to znamená opravdu jako kreditní systém občanů, kterým umožňuje například jezdit vlaky nebo používat letadla. Jo? To znamená, pokud vám klesne kredit, tak prostě nemůžete letět. A nejenom, že ovlivní vás, ale ovlivní taky vaši rodinu a vaše přátele, což je opravdu jako evil, jo? Protože v okamžiku, kdy teda jako něco provedete, například ošklivě mluvíte o komunistické straně Číny, tak vlastně vaší rodině a vašim přátelům klesne kredit, takže vás okamžitě všichni nenávidí.
No, takže to je vlastně přesně ten moment, kdy si myslím, že je absolutně neetické používat takhle jako umělou inteligenci, ale ono svým způsobem už by to bylo absolutně neetické, kdyby se tu umělou inteligenci v tomhle případě nepoužívali. Jo? Ona jenom jako zefektivní vlastně tu strašnou jako nesvobodu, vlastně, kterou tenhle ten systém nastavuje. A jenom jen tak mimochodem, jak jsem samozřejmě zaměřená na tu uměleckou oblast, tak v tomhle smyslu rozhodně doporučuji třeba britskou sérii Black Mirror, neboli Černé zrcadlo. Myslím, že to běželo i v České televizi a ta vlastně hrozně hezky ukazuje, nebo hezky, jsou to určitě takové dystopické situace, ale skutečně jsou to jako prodloužení těch reálných situací, jo, toho, co už by se dneska vlastně jako mohlo stát. Jo. Takže co se týče využití umělé inteligence, já skutečně bych byla spíš hodně opatrná v tom, typicky jaké vlády využívají, nebo pokud jde o velké technologické firmy, tak jak vlastně jako aplikují tenhle způsob vlastně jako jak jako poznávání lidí, tak ale zároveň nějakého jako predikování jejich budoucího chování a tím vlastně dá se říct jako utváření budoucnosti lidstva, což je třeba úhel pohledu Šošany Zubov, což je taková jako velká kritička tohohle kapitalismu dohledu, toho říká a která vlastně popisuje právě tenhle ten způsob vysávání dat z lidí a potom vlastně toho, že tyhle ty firmy jim vlastně ukradnou budoucnost, protože ji prostě predikují a tím ji vytvoří. Ale jenom jako bych samozřejmě měla také dodat, že i ta její kritika má zase svoje kritiky a ono je samozřejmě těžké určit, v jaké míře například tyhle ty velké technologické giganty typu Google opravdu ovlivňují například politické situace v různých zemích a tudíž globálně. Dobře, děkuji. Teďka z trošku z jiného soudku je tady několik dotazů zaměřených na uměleckou oblast, tak myslíte si, že digitální díla časem nahradí díla lidských autorů? Digitální díla, tím teda předpokládám, jsou myšlená díla vytvořená umělou inteligencí. No, my když jsme právě uveřejnili digitálního spisovatele, tak ta jedna z těch typických reakcí byla tak a spisovatele nebudou mít co žrát. No, a my jsme to jako mockrát se snažili vždycky lidem jako vyvrátit, že takhle to není. Že jako skutečně tohle to jako může působit spíš jako ten kreativní kolaborativní partner a já třeba v té své tvorbě se za ním ukazovala, že to ani jako nemusí být tak, že člověk, který by třeba ani normálně nepsal, tak si teďka jako vygeneruje vlastně text pomocí umělé inteligence, ale že jako ji můžete právě vytvořit nebo použít nějakým kreativnějším způsobem typu, že si oživíte tu svoji postavu, jo, anebo můžete mít vlastně nějakého, a pokud se třeba historik, tak můžete mít vlastně nějakého nápovědníčka, jo, umělou inteligenci, která je vlastně napojená na archivy a která vám doplňuje informace, abyste si je prostě nemuseli pracně googlit a tak dále. Zároveň samozřejmě i vidím, že zrovna třeba v tom, v té produkci textu, tak tady asi jisté nebezpečí hrozí. Především už teď vlastně vzniká poměrně rozsáhlý trh, který nějakým způsobem operuje s těmi vygenerovanými texty, které jsou nějakým způsobem vlastně mechanicky tvořené. Jo? Což je takový ty copywriteri, co prostě dělají různě jako marketingové texty, nebo typicky jsou to třeba zprávy o sportovních výsledcích, jo? Kde vlastně víceméně měníte jenom ty výsledky a ty zprávy jsou pořád stejný. Tak tohle to vlastně už dokáže minimálně třeba GPT-3 skvěle vygenerovat. A je hlavně levnější, nebo v budoucnosti je velmi pravděpodobný, že prostě bude jako levnější než lidská síla, jo? Když je jako samozřejmě ona je i laciná lidská síla, takže tohle bude jako velký závod, ale ten závod by neměl být o tom, jako kdo je levnější, jo, to prostě takhle by to jako být samozřejmě nemělo. A jinak, co se týče jako toho generování těch uměleckých děl samotného, většina lidí si myslí, se domnívá, že umělá inteligence nevykazuje kreativitu v pravém slova smyslu a že je jenom rekombinací nějakých prvků, které má už obsažené ve svých datasetech. A tak to samozřejmě přesně je. Ona otázka ovšem je, jestli lidé vlastně netvoří stejným způsobem. Totiž to, jestli si jako vlastně v sobě taky nevytváříme jako takové jako datasety
vlastně na základě toho, co jsme ve svém životě viděli a vnímali a slyšeli a tak dále. A nevím, například pokud bych chtěla být hudební skladatel, tak asi musím mít naposloucháno hodně hudebních skladeb. Stejně jako když si být spisovatel, tak se předpokládá, že jsem přečetla hodně knih. Jo. Čímž my si vlastně vytváříme takovýhle dataset, na jehož základě začneme generovat vlastní obsah. Ale samozřejmě v tenhle okamžik opravdu ta umělá inteligence je spíš takovou jako rekombinační silou, což je konec konců jako vidět často i na těch textech. I když, jak jsem se snažila ukázat například na tom posledním citátu, tak to už jsou vlastně věci, které skutečně jako vykazují nějakou minimálně jako lyrickou kvalitu, jo, nebo něco podobného. A takže zatím je to, řekněme, nějaká spíš kuriozita. Myslím si, že jak ty texty, tak ty obrazy, i co se týče té hudby, v současnosti ty věci vygenerované umělou inteligencí jsou opravdu spíš jakoby cenné nebo zajímavé tím, že jsou nové. No, že tady ještě nikdy nic takového podobného nebylo. Ale tohle se samozřejmě velmi pravděpodobně změní a potom by bylo asi nutné, aby ta tvorba té umělé inteligence teda měla nějaký jako jiný prvek, který by teda učinil v něčem prostě jakoby jakoby konkurenční skutečně té lidské tvorbě, jo? Protože prostě v té lidské tvorbě se pořád jako vyjadřuje lidská duše, jo? Někdo, kdo je prostě jako celkovou živoucí bytostí se všemi intenzivními emocemi a se celým senzoriem prostě lidským, a tohle je samozřejmě ohromná hodnota. Takže pokud by teda umělá inteligence vlastně měla nějakým způsobem konkurovat tomuhle, tak musí přijít s nějakým vlastním originálním, ale předpokládám, že odlišným způsobem umělecký práce. Dobře, děkuju. Teď je tady otázka, teď jsem ji vyrolovala někam pryč, jo, už ji vidím. Ohledně projektu Digitální filozof, jak jsou v tomto projektu řešená autorská práva těch generovaných textů? Kdo je vlastně považován v tom projektu za autora těch textů a vlastně jak se potom dají využít? Je možné je nadále publikovat a tak dále? No, to je velmi dobrá otázka a je to taková otázka budoucnosti, jo, protože tak tohle byl umělecký nebo jako vlastně edukační program a tam jsou ta pravidla vždycky taková jako měkčí. Nicméně my jsme potom přemýšleli i o projektu, snad to můžu prozradit, Havel do škol, kde by vlastně umělá inteligence dětem v rámci občanské výchovy vlastně generovala výroky Václava Havla. Jo. Ale to už opravdu je velmi na hraně, protože už jde o konkrétní osobnost a pro celou novou generaci by ty vygenerované výroky vlastně jako překryly ty původní výroky té živé osoby. Jakkoliv jsme teda zjistili, že děti téhle generace už v podstatě ani nevědí, kdo byl Václav Havel, takže by bylo asi fajn, kdyby měli aspoň ty vygenerované výroky, ale dobře, to necháme jako poznámku pod čarou. Každopádně jde o to, že v současnosti je takový úzus, já nevím ani, jestli je to jako právně úplně řešeno, ale chápe se tak, že pokud je v tom textu více než 70% nějakého původního textu v celku, tak je to chápáno jako verze toho původního textu a tak se k tomu jako musí přistupovat. Ale to, co vlastně vygenerovaly ty GPT-2 v rámci Digitálního filozofa, tak naprosté většině skutečně jako nepoužívalo kusy toho původního textu. No to jako mělo logiku těch původních textů, ale jako by to proměnilo, vyměnilo to slova, jo, za nějaký třeba samozřejmě příbuzný nebo podobný, ale opravdu ten původní text to jenom připomínalo mnohem spíš nějakým typem myšlení nebo logiky toho textu, než že by to opravdu vzalo kus a my bychom ho mohli nějakým způsobem rozpoznat. Nicméně, pokud by se tomu někdo věnoval, tak věřím, že by mohl vznášet nějaké námitky. A všichni víme, že samozřejmě ta autorská práva jsou daná tím, že volně můžeme používat jenom autory, kteří už jsou tedy 70 let po smrti a jejich dílo tedy jako nespravuje žádný jejich dědic. Takže to jakkoliv samozřejmě z té starší literatury, pokud se bavíme o literatuře, tak je to jako velké množství dat už,
tak nám ale pořád jako chybí vlastně jako velká část té současné produkce. A rozhodně je to problém, kterým se budou do budoucna zabývat, myslím si, jako celý specializovaný právnický kanceláře. Otázka je, jestli budou vedený umělou inteligencí nebo člověkem, protože se zdá, že naučit se zákony umí umělá inteligence docela dobře. A už vlastně například v tom díle, jak jsem vám předváděla ten portrét toho Edmunda Bellamyho, tak tam přesně došlo k tomuhle, jo, kdy tam, protože tam zase nejde jenom o to, že jste použili text nějakého reálného spisovatele a vygenerovali něco jako na to téma, nebo v tomhle tom stylu, ale jde taky ještě o to, že vy něco vygenerujete, ale používáte přitom vlastně něčí algoritmus. A v tomhle případě nejenom, že vy něco vygenerujete a používáte nějaký kód, ale ještě používáte neuronovou síť, kterou vytvořila nějaká společnost. Že? Takže je skutečně otázka, kdo je jako víc autorem té věci. Většinou skutečně se to bere tak, že ten algoritmus nebo ta neuronová síť, pokud je takhle dána k dispozici veřejnosti, tak tedy autorem je ten, kdo tam teda vloží ten dataset a vygeneruje tu konkrétní věc. Ale například v případě N, to jest nějaký, jako jak já ji chápu, víceméně stabilní osobnosti, u kterých já bych vlastně třeba hrozně ráda, abych ji jako mohla mít pořád při sobě. Jo? A to je takový ten princip vlastně takových těch různých víceméně terapeutických nástrojů, kdy můžete mít vlastně umělou inteligenci prostě ve svém mobilu a když potřebujete, tak si s ní promluvit. V tenhle okamžik už potřebujete něco, co má vlastně jako uchovanou paměť, co neustále běží někde na nějakém serveru. Jo? Takže už to musí běžet na nějakém serveru, na něčí super výkonný grafický kartě. Už to muselo být přetrénovaný v nějakém procesu, který stojí miliony dolarů. Jako. A vy jako používáte, dobře, můžete, i kdyby vám to dali a mohli byste to používat v telefonu, dobře, ale kdybyste třeba chtěli jako z týhletý digitální, virtuální jako dvojnice sebe udělat jako něco autonomního, typu robotka Sofie, která získala tamhle občanství ve Saudské Arábii, tak tam už je samozřejmě problém. No, a já jsem jako hodně přemýšlela o tom, že kdybych si jako naučila nějakou svoji umělou inteligenci, tak bych rozhodně nechtěla, aby byla, nevím, majetkem Microsoftu, že jo. To bych považovala za nějaký typ vlastně jako digitálního otroctví. Takže jako tenhle ten jako problém, komu co patří, kdo je vlastně majitelem jako nějakého. Opravdu si myslím, že v případě uměleckého díla jde maximálně o peníze, když to samozřejmě může být pro spoustu lidí jako hodně důležitý. Ale v okamžiku, kdy vytvoříme nějaké jako digitální osobnosti, které už se opravdu jako blížejí tomu, co známe z těch filmů, jako něčemu umělému, co je přesvědčený, že teda je autonomní a tak dobře teda jako simuluje vědomí, že už jako nemůžeme jako dost dobře argumentovat, že to vědomí není. Tak v tenhle okamžik je to opravdu, jako řekla bych, dost palčivý problém. Dobře, tak děkuji za odpovězení. Teď bych se zeptala, jaký plánujete další projekt, jestli to teda není tajné? No to vždycky je tak trochu tajné, ale my jsme třeba měli vymyšlený skvělý projekt, teď jsme žádali o grant, bohužel jsme se před pár dny dozvěděli, že jsme ho nedostali, ale ono to dalo trochu očekávat, protože byl skutečně tak revoluční, až byl maličko šílený. A chtěli jsme vlastně vytvořit takový, jak to říct, psychicky transformační prostředí, který by nějakým způsobem simulovalo vliv psychoaktivních látek na lidské vědomí. Vlastně to mělo být ve spolupráci s Národním ústavem duševního zdraví a šlo o to, že když si tady aplikujete nějaké psychedelikum, tak to samozřejmě začne působit na vaše tělo a v okamžiku, kdy třeba člověk má nějakou jako ošklivou reakci, nedej bože, tak se to jako nedá moc zastavit, no, protože ta látka už prostě působí v tom těle a musí se počkat, že jo, až zase jako tak nějak se vyplaví. A my jsme vlastně chtěli vytvořit pro terapeutický účely takovýhle prostředí, kde bychom nasimulovali to působení vlastně té látky, tak, že by se dalo ale okamžitě vypnout. A zároveň právě pomocí umělé inteligence by se tohleto prostředí dalo velmi dobře personalizovat. Jo, takže skutečně jako nastavit tak, aby
to působilo co nejvíc ve směru nějakého jako osobního, nějakého jako buď well-being, anebo nějakého jako rozvoje. I tohle by se samozřejmě dalo nějakým způsobem nastavit. Jo. Takže a pracovali jsme i s lidmi, kteří právě vytvářejí různý typy virtuální reality a interaktivní virtuální reality. Jo. Takže tohle by, myslím si, bylo jako velmi krásný. Plus právě nějakým způsobem v jednání ta umělá inteligence do škol i tady by nešlo jenom samozřejmě o to, že by teda děti si nechali vygenerovat výrok ať už kohokoliv, ale že vůbec by se vlastně setkali s principy umělé inteligence, s jejím fungováním a nějakým způsobem. Já třeba na sobě jako vidím, že ten přímý kontakt vlastně s tou umělou inteligencí, s těma neuronovými sítěma, to, že vidíte, že se musíte zeptat nějakým způsobem, jak potom vypadá ten output, tak tohle je vlastně jako strašně přínosný. A pak ještě máme plány nějakým způsobem zasáhnout do využití umělé inteligence v medicíně. Tohle je samozřejmě jako obrovský téma a my bychom nechtěli dělat nějaký jako klinický testy nebo něco, ale přemýšlíme vlastně o nějakým jako zjednodušením práce pro zdravotní sestry, jo, který vlastně většinou ty nové technologie jsou pro ně akorát přítěží, kdy nejenom, že teda si něco zapisují na papír, ale ještě to pak musí naťukat do počítače, což pro ně není jako žádná úleva a žádný ušetření času, spíš naopak. Jo, takže vlastně využít umělou inteligenci, aby jim tu práci vlastně zefektivnila, aby dokázala prostě právě z nějakého množství dat vlastně vytvořit třeba nějaký ty predikce. Ale právě bychom rádi pracovali nejdříve se zdravotními sestrami, kde by to samozřejmě fungovalo jako nějaký systém, který by jako navrhoval, řekněme, diagnózu nebo řešení, ale potom by samozřejmě musel přijít jakoby ten lidský expert ve formě toho doktora, který by to nějakým způsobem zhodnotil, jo, protože je úplně jasný, že minimálně v současnosti vytvořit nějaký úplně autonomní systém umělé inteligence, který by se jako staral o lidský zdraví, by bylo velmi nebezpečný. No, tak tohle je jenom z těch projektů, co mě teďka napadá, určitě jsem ještě na něco zapomněla. Ono, jako v současnosti opravdu nějaké ta umělá inteligence takovým přece jenom jako hypem, tak vlastně ta touha zkusit si a využít ji pro velmi různý účely je veliká. Tak vidím, že toho máte v plánu hodně, tak jsme zvědaví, jak to dopadne. Jinak máme teda 17.31, tak už bychom to teda asi ukončili. Já se moc omlouvám, že to nemůžeme opravdu protáhnout, protože já už teď vlastně mi začíná jiná přednáška, takže já jsem řekla, že přijdu trochu později, ale bohužel opravdu se budu muset odebrat do jiného virtuálního prostředí. Jasně, úplně v pořádku. Tak bych teda za všechny chtěla ještě jednou moc poděkovat a budeme se těšit na další projekty v budoucnu. Uvidíme, super, co se dočkáme. Tak já moc krát děkuju za pozornost a za pozvání. Doufám, že se vám prezentace a diskuze líbila a když tak, kdyby vás třeba něco napadlo nebo jste se chtěli ještě na něco zeptat, tak mi neváhejte napsat na mail nebo na nějakých jiných komunikačních kanálech. Děkujeme. Taky děkuju. Mějte se hezky. Naschle. Na viděně.